V dubnu roku 2024 jsme úspěšně oslavili 10 let Cooltalku. Tradici, kterou začali už naši tátové, jsme s kolegou Miroslavem Šálkem a celým naším týmem s hrdostí posunuli a posouváme úspěšně stále dál. Nabízíme jen to nejlepší na trhu klimatizací a tepelných čerpadel. Řešení, které vám přinese opravdový komfort a finanční úsporu. Naše klimatizace nejsou jen na léto, protože v zimě topí, v létě chladí a celoročně mohou ohřívat i teplou vodu. To znamená, že se můžete případně rozloučit s drahým topením a jak jsem již řekl, i s drahým ohřevem teplé vody. Klimatizace i tepelná čerpadla jsou vybaveny funkcemi jako Wi-Fi ovládání pomocí chytrého telefonu, moderním self-clean systémem, sterilizací vzduchu a mnohými užitečnými doplňkovými funkcemi. Rád bych také zdůraznil, že klimatizace jsou již zcela bezprůvanové a jejich hlučnost dosahuje pouhých 16 decibelů. Mluvím zde zkrátka o maximálním pohodlí a čistém vzduchu pro celou vaši rodinu či kancelář. Také se určitě všichni shodneme na tom, že nám záleží na čistém vzduchu. A k tomu bych tedy rád dodal, že klimatizace, které nabízíme, zachytávají a odstraňují viry a bakterie s účinností 92%. To znamená, že je to možné a velice časté řešení pro alergiky. Takže proč klimatizaci využívat jen při extrémních vedrech, když můžete mít komfort i v zimě? Srdečně vás zvu do našeho showroomu v Praze v Dejvicích, kde vám osobně moc rád vše předvedu, ukáži a vysvětlím. Za Cooltalk vám nabízíme profesionální jednání, proklientský přístup, férovost a návrh a kalkulaci zdarma. Podívejte se na naše reference, sledujte nás na Facebooku a Instagramu a pojďte se přesvědčit, proč zvolit právě nás. Stačí vyplnit nezávazný formulář. S kolegou Miroslavem Šálkem a celým naším týmem se těšíme na případnou spolupráci.